Bose podle mě v poslední době docela válí. Všechny Quiet Comfort sluchátka, které jsme tady měli, tak musím říct, že jsem byl naprosto spokojený a osobně považuji Bose za jedno z takových těch superhrdinů té mainstreamové audiofilské scény. Super zvuk, super vychytávky, super ANC, podle mě těch superlativů je tam fakticky hodně a vy si asi říkáte, proč tohleto tady všechno říkám. No, do rukou se mi totiž dostal jejich poslední kousek a to jsou právě tyhle ty poměrně dost zajímavý a podivuhodný sluchátka, který mají označení Bose Ultra Open Earbuds. Nicméně, než začneme, tak ještě asi naposled tady poprosím o lajky, odběry, zvonečky, 100 000 za dveřma, hoďte to tam, ať se můžeme posunout dál, ať konečně máme už to šestimístní číslo. Díky. Tak jo lidi, ve své podstatě tady u těch sluchátek máme takový tři velice důležitý jako prvky. To je v první řadě design a jak se ty sluchátka nosej, za druhý je to zvuk a za třetí je to potom ANC, vlastně jeho absence a jaký to má vlastně dopad na to vaše poslouchání a to pohodlí. Začneme samozřejmě tím designem. Upřímně, pouzdro sluchátek je tak normální a, pardon, že to budu říkat, nudný, že ho skoro asi i přeskočím. Dole máte C-čko, vzadu párovací reset tlačítko, nahoře horizontální dvířka a co je nejdůležitější, tak za cenu skoro necelých 9000 korun tady stále chybí bezdrátové nabíjení. Já vím, stěžuju si na to pokaždý u těch Bose sluchátek, ale asi se s tím už doopravdy budu muset smířit. Každopádně, tím se dostáváme k tady těm samotným sluchátkům, který když jsem poprvé v nějakých novinkách viděl, tak jsem si říkal, ty vole Radované, to je tak bizarní, že tohleto si prostě musíš za každou cenu vyzkoušet. Nicméně, ať se ty sluchátky na první pohled můžou zdát bizarní, jak chtěj, tak Bose tady s tím konceptem úplně tak jakože nepřišel. Když se totiž podíváte na internet, tak tam samozřejmě najdete celou řadu podobných sluchátek, nicméně troufám si říct, že Bose to tady v případě tady těch podivuhodných sluchátek dotáhl doopravdy skoro k dokonalosti. V první řadě musíte si uvědomit, že tady ty sluchátka si nestrkáte úplně tak jako ve své podstatě do ucha. Trik je totiž v tom, že vy si je tam jakoby od spodu nebo od zhora zacvaknete a nosíte tak trošku jako náušnici. Pointa je v tom, že každý sluchátko se sestává z dvou částí. Hlavičky, která tak nějak připomíná klasický pecky a má takovej elkovitej tvar a nachází se v ní měniče, a následně barýlku, nebo pokud chcete válečku, kde je umístěný zbytek elektroniky. Plus tady taky je ovládání na vrchní straně. Obě části jsou potom následně spojeny takovýmhle gumovým flexibilním mostem, kabílkem a jak jsem říkal, ve své podstatě to vypadá jak obrovský futuristický náušnice. Naprosto chápu, že takhle to zní trošku divně, jako doopravdy možná divně, ale když se do toho dostanete, tak je samotný nasazení nebo připnutí sluchátek až doopravdy směšně jednoduchý. Buď si vezmete tu hlavičku, strčíte si takhle do ucha a ovinete ten barýlek okolo ucha dozadu, jo? A nebo je tady druhá možnost, která je podle mě trošku jako snadnější a upřímně logičtější a nechápu, jak to, že jsem na to nepřišel sám, ale musel jsem si to jako přečíst nějaký recenzi nebo v nějakém článku. A to, že to uděláte naopak. Vezmete barýlek, strčíte za ucho a ta hlavička vám potom sama doklapne dovnitř do toho ucha. Naprosto geniální, blbůvzdorný, jednoduchý. Samozřejmě ty sluchátka nemůžete jen tak jako halabala strčit za ucho v jakýkoliv poloze. Bose říká, že ideálně by ten stupeň měl být něco okolo 45 stupňů. Samozřejmě říká to Bose, ale musím to i potvrdit, protože když jsem se koukal na videa, na články, na fotky, tak všude to ty lidi měli zhruba tady pod tímhletím úhlem. Samozřejmě těch 45 stupňů není jako striktních, nemusí u vás stát partner nebo partnerka a měřit vám to úhloměrem, ale je to prostě doporučený. Vy si to samozřejmě můžete trošku upravit, dát si to trošku nahoru, trošku dolů podle toho, jak vám to bude sedět, ale zároveň s tím, jak se bude měnit ta hlavička v tom uchu, to její tají poloha, ten úhel, tak bude možná trošku znít hudba. Takže když si je budete nasazovat první, abyste vychytali ten úhel, zapněte si nějakou hudbu, pohybujte s tím a najděte ten svůj, jak se říká, sweet spot. Nebudu vám lhát, jedna věc, který jsem se tady doopravdy hodně obával, protože ty sluchátka jsou vcelku bizarní, tak je samotná pohodlnost a to, jak se mi vlastně budou nosit. A o to víc jsem byl doopravdy mile překvapený, jak dobře sluchátka v uchu nejenom držej a nevypadávaj, ale že prakticky ani necítíte. Kolikrát se mi stalo, fakt to nedokážu spočítat, že jsem šel a nehledě na to, že mi hrála hudba, že jsem prostě je poslouchal a že jsem věděl, že je mám v uších, tak jsem si v panice právě začal šahat na ty uši, zda tam ty sluchátka doopravdy jsou, zda nevypadávají a zda držej dobře. Držej doopravdy stabilně, jak můžete vidět. Můžu tady házet hlavou, headbangovat jak chci,
sluchátka prostě nevypadnou. Asi už spousty jiných sluchátek bych si tohleto nedovolil, ale díky tomu, že jsou vlastně takhle kliplí pod to ucho a zajištěný, tak fakticky držej. Dokonce si díky tomu i myslím, že by se z toho, časem alespoň, mohly stát poměrně solidní sportovní sluchátka, protože, jak jsem říkal, držej skvěle. Máme tady IPčko, sice je to teda X4, takže nějaký ten pod jako postříkání bodou, ale i tak je to lepší než nic. A co je podstatný, tak samotný sluchátka jsou při zhruba 6,4 gramech za kus doopravdy ultralehký. Samozřejmě jsou vyrobený z plastu, to se dá předpokládat, ale jsou hezky vyrobený. Ještě jedna věc, u normálních sluchátek máte na koncích prostě třeba takový ty násady, pokud jsou to pecky, takový ty návleky, pokud jsou to špuntíky, tak máte kloboučky, buď gumový nebo pěnový, což vám zajišťuje nejenom jako dobrou izolaci, ale i to, že ty sluchátka v těch uších velice dobře držej. A tady samozřejmě nic takového nemáte. Nicméně máte tady ten flexibilní most, který právě zajišťuje to, že ty sluchátka prostě se vám připnou a budou držet. Ale pokud opět máte velkou hlavu, tak v případě Mateuše by tady možná mohl být problém s tím, že by vám ty sluchátka nemusely úplně tak jako správně držet, mohly by být třeba absolutně extrémně takhle natažený, což by úplně jako nemuselo být ideální. Co se týče ovládání, tak nejsou tady dotykové plošty, to je nám všem asi jasný. Nicméně je klasicky fyzický a jak jsem říkal, najdete ho na vrchní straně toho barýlku nebo válečku. Je to taková ta klasika, kdy máte klik, dvojklik, trojklik a pak podržení tlačítka, čímž můžete ovládat hlasitost, posouvat skladby, přepínat equalizer nebo třeba zapínat prostorový zvuk. Za sebe musím potom říct, že to je vcelku intuitivní, není s tím absolutně žádný problém, i když můžete v nějakých jako momentech vypadat trošku divně, když se takhle jako šaháte za ucho a něco tam mačkáte. Tak jo, je to takový jako... Není to úplně jako tradiční, až bych to tak řekl na pravou míru. Tak a následuje ta druhá a třetí část, která je tady právě díky absenci ANC spolu docela i dost spjatá. Je potřeba zdůraznit, protože nevím, jestli jsem to řekl na začátku, že tohleto jsou otevřený sluchátka, který nemáte strčený dovnitř do uší, ale sedí víceméně na jejich okraji. Tím pádem tady nemáte jakýkoliv aktivní, ale dokonce ani pasivní odhlučnění okolního hluku. Vy, když se teda na ty sluchátka podíváte, tak otvory, které na nich jsou a kterýma hraje ven ten zvuk, tak směřují do vašeho zvukovodu, ale i tak stále jsou to otevřený sluchátka bez jakýkoliv prostě izolace nebo odhlučnění. Plus ještě počítejte s jednou věcí, a to, že díky tomu, že jsou to otevřený sluchátka, tak zvuk bude nejspíš unikat ven a možná ho uslyší i vaše okolí. Ale, tady je doopravdy velký ale, je to slyšitelný pouze za A, když jste v naprosto tichém prostředí, a za B, když hlasitost vystřelíte doopravdy fakt naplno. Já jsem to tady ve studiu zkoušel s Matoušem, vystřelil jsem hlasitost těch sluchátek na nějakých, nevím, 85, myslím si 90% a říkal, že slyší, že někdo něco hraje, ale není to tak, jako že by ho to vyloženě rušilo a že by z toho musel být naštvaný. Nicméně je tady ta zásadní otázka, jak se tady to všechno projevuje na kvalitě hudby a její v ozovkách čistotě. V první řadě sluchátka si moc dobře nevedou v ručném prostředí. To je logický. Zkoušel jsem je v metru, tramvaji, obchoďáku, ale i na ulici při venčení psa. Ve všech případech můžu potvrdit, že jsem velice dobře slyšel hudbu, kterou jsem si pouštěl, ale zároveň s tím jsem i velice dobře slyšel, co se okolo mě děje. S tím musíte počítat, to je u otevřených sluchátek prostě holej fakt. Bose Open Ultra jsou zkrátka dobře sluchátka pro sportovce, pro lidi v kanceláři nebo prostě pro kohokoliv, kdo potřebuje a chce vědět, co se děje v jeho okolí, a kdo, jak říkal Franta Kocourek, chce být stále ve střehu. Kvalita zvuku, jak jsem nakousil před chvílí, je tady teda lehce kompromitovaná, nicméně musím upřímně říct, že jsem byl doopravdy hodně mile překvapený tím, jak sluchátka vzhledem k okolnostem dokážou velice dobře hrát. Samozřejmě není to audiofilský zážitek, nicméně stále je tady v té hudbě dost detailů. Vokály jsou čistý, basy solidní a celkově, pokud nejste v hodně zarušeném prostředí, tak celkově ty sluchátka znějí velice dobře. A jako takový bonus, pokud si stáhnete aplikaci, což vám doporučuji, tak v ní najdete featureku, která automaticky zvyšuje hudbu v závislosti na tom, jak máte zarušený okolí. Když už je řeč o mobilní aplikaci, tak ta se jmenuje Bose Music a musím říct, že je velice jednoduchá, blbůvzdorná a řekl bych, že v případě tady těch sluchátek i taková jako dost přímočará. Můžete si tady nastavit ovládání, equalizer, zvukový profily nebo zapnout dnes již starý známý v uvozovkách pohlcující zvuk, což je featureka, kterou všichni už určitě moc dobře známe z těch náhlavních, takhle špuntových ulter. Pro připomenutí, kdyby někdo nevěděl, tak tady ta funkce před váma vytvoří jakousi virtuální hudební scénu, která buď může být statická, anebo se fluidně hýbe podle toho, jak otáčíte hlavu.
Na předchozích modelech tam uznám, tam to bylo superior, bylo to výtečný, bylo to fakticky skvělý, dodávalo to hudbě barvu a hloubku, nicméně tady s tou otevřenou konstrukcí, s tím, že se ten zvuk prostě trošku ztrácí ven, si myslím, že to funguje reálně tak na 50, možná řekl bych, ať jako dám lepší míru 60%. Stále je to velice fajn, díky té prostorovosti je ta hudba taková barvitější, hlubší, ale je vidět, že je to tady už možná tak trošku jako navíc, jo? Jakože úplně tomuhle otevřenému designu se to zkrátka dobře nehodí. Tak a nakonec, díky tomu, že sluchátka fungují skrze Bluetooth 5.3, tak jsou velice stabilní, neměl jsem žádný posekávání, šumění nebo výpadky, za mě teda skvělý, a pokud jde o kodeky, sluchátka podporují AAC, SBC a dokonce taky aptX. Co by potom tady někomu mohlo možná chybět, tak to je podpora multipoint připojení, takže tyhle ty sluchátka zkrátka dobře současně k telefonu a notebooku například nepřipojíte. Co se potom týče úplně poslední položky, kterou je výdrž, tak sluchátka papírově slibují zhruba 7,5 hodin přehrávání hudby. Plus dalších 19 hodin tady máte v nabíjecím pouzdru. Avšak reálně bych to podle hlasitosti nebo podle toho, jestli máte zapnutý ten prostorový zvuk, viděl spíš na nějakých těch 5 nebo 6 hodin, což i tak se mi zdá velice dobrý. A samozřejmě, jak už vždycky, taková ta moje neoblíbená perlička na závěr, jak už jsem říkal, chybí tu bezdrátový nabíjení. Když to nějak jako shrnu a budu to chtít uzavřít, tak musím říct, že sluchátka jsou skvělý. Řekl bych i fantastický, ten design je doopravdy nádherný, superb, drží to skvěle v uchu, máte tady IP4 a za mě jsou to dokonalý sportovní sluchátka nebo sluchátka pro někoho, kdo potřebuje slyšet své okolí. Což je bohužel ale i mínus, slyšíte své okolí a není tady zároveň s tím ani žádný ANC. Byť případně můžete i někoho ve svém okolí rušit. Takže to je takový jako dost napováženou, nicméně kvalita hudby je, si myslím, přesto i stále velice dobrá, i ten prostorový zvuk tady funguje velice dobře a pokud jde o výdrž baterky, tak to je OK, nicméně stále mi tady chybí bezdrátový nabíjení. Nicméně je tady potom jedna věc, která je taková jako dost napováženou a to je právě ta cena. 9000 korun. Nemyslím si, že to je úplně adekvátní. Ne v rámci toho, že prostě za stejnou cenovku můžete sehnat Bose Quiet Comfort Ultra Earbuds. Ty sluchátka, které jsme natáčeli nedávno, které jsou uzavřený, mají špuntíky, mají normální kloboučky, mají ANC, nikam nic neuniká a to ANC je jedno z nejlepších, ne-li nejlepší na trhu. Takže za stejnou cenu tady vlastně dostanete v případě těch Open Ultra mnohem, mnohem míň než u těch de facto vlajkových sluchátek. Takže musíte si to rozmyslet, jak je chcete, jestli je chcete, pro koho jsou vlastně určený a jaký zvuk preferujete. Jestli chcete být doopravdy v tanclu nebo někde při běhu totálně odstřižený, anebo jestli chcete slyšet to okolí. Myslím si, že to tady hraje velkou roli, protože 9000 korun je doopravdy taky hodně peněz. Čili já si myslím, že kdyby stály 6,5-7, že by to bylo přijatelnější, možná si dočkáme nějakých sleviček, kdo ví. Každopádně takhle to je. Já je doporučuji, ale vy si musíte uvnitř sebe rozhodnout, jestli vám to za to stojí a jestli je doopravdy chcete. Já jsem byl velice mile překvapený a spokojený. Tak jo, pro dnešek úplně všechno. Já vám děkuju za sledování, dejte like, odběr, zvoneček, napište do komentářů, co si o těch sluchátkách myslíte a uvidíme se někdy příště. Zdarec Pardálové.